skutečná divočina na zemi. V této kruté krajině skoro nic nepřežije. Nazdárek! Já se nakupuji! Běžte pryč! Tady není nic k vidění! Není to syn Santa Clause? A já nejsem elf! Tady nahoře není vůbec nic! A ani dole! Není to 1,5 milionu elfů, kteří plánují, jak během jedné noci doručit 2 miliardy dárků? To jsou jen pohádky pro děti. Aha, on vám vypráví o... No to je skvělé, Vánoce každý den! To není Artur! Jsem Artur! Není to Santův syn! Santa neexistuje! A stejně odjel pryč! Santo! Tati! To je můj táta! A tohle nejsou obrovské létající sáně, které tu nad polem pořádají letecké manévry! Polární medvěd! V čepičce! Arturovi Vánoce. V kinech v roce 2011. Ne, a rozhodně o tom nebude nový film. Ne, žádný film. Ve 3D.